dva. Se smál jako nova. Jo, a úplně já jsem úplně... Dělej, dej mu, dej mu! Minus 25. Tak. Krása, vole. Potřebuji ty kurva, ona mal prachy. Co dělá? Kámo. Tady je týpek u mě. Tak co já s tím? U mě taky! Mě to nestřílí. Oh, prefer. Pikolko zapikal. Je tam týpek za těma skorama. 70? Nice. Ty vole, mám ho, Kingu. 9875, kde? Au! Jeden minus 30. Kreklej, kreklej, vaj, vaj, oba kret, je nahit, je nahit. Ježiš, no, ale v klidu, Kingu, mám to pod kontrolou. Kámo, ježiš, jak jsem tě nahitoval zase. Vidíš, že? Jdem in, jdem in. I'm fully W, King. Full box, full box, crack. Mám ho, Kingu. Spas. Ne. Spasík, spasík. Co vevnitř ještě? U mě, u mě, u mě, u mě. Mám! Kreklej! Poslal jsem tomu. Není kreklej, pochopé. Ale ten druhej! Nice! V klidu na ty vole. Jedu, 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 jedu. Přijíždím. Přijíždím na místo činu. Co já? Zaběhli na mě, tak? Zaběhli. Mám zeď! Krek, krek, rezon! Čo? Rezo na hit, dead. Já se healuju. Kamu v klidu ty magurku malej. To je jeho! U mě v boxu. Na minu. Nice. Double pump dostal, píč. Kamu dej mi ten skar. Tady v tom, v traku je. Headshot snipe. Full double king. I'm losing my mind. Kurva, pomoc. 34, kam 35, 35, 105 minus, borac. Je crack boost, a to už neprohráš, ne? Snad. No. Víš, víš, jaké bude dlouhé dlouhé jméno. Dokážu nemožné. Právě. Jaký je čo snipe, Kingu. Ty vole, krásný byl boost. Nádherný, nádherný. Ty, jaký má pohled, ty pičeva. Kam... Ferrari! A, oni tam jsou, oni tam jsou! Počkej, Lbio, ten neřekl si, že to je Lambo. To tebe, že jo. Bacha, kamo. Dneska jdi do boxu, Lam, já. Neboj, Kingu. No, kurva. Replaceu. 100, 100, tady ten u nás dostal 100. Jo. Ale jsem dostal beam, já se healou. Ježiš. Kamo, ten wild card, nebo co to je, tak ten má ten, jo? Ten má tu bazuku. Takže ho zajeb. Nice! Jo, on prostě běhne do držky, kamo. U mě. Mám? Co to je, ty kokota? Reklej, bajt, bajt, bajt. Ježiš, mám ho, kokota slabý. Come on, na... Počkej, oni měli dva ty kanóny. Kamo, seš úplně mimo? tady je ale loot. Ty jsi nevzal ten kanón? 110? Pedně si máš. Na benzínce. Letím, Kingu, letím. Hoďme, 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 hoďme. Vleď mu, vleď mu! Dej! Se má, to by se má, kámo, to jako... Co to je? Dobrý, dostaj, zapadá. Já tady beru auto, pojď! Aha, tak běž. On znova peduje, co dělá, kámo, on je mimo. Dobrý, já jedu Ferrarim. Kde jsou? Na stop! Na stop!
Aqui. Ježiš. Kamo, pičo, zasraná střecha. Co jsem, komíník, ty koko? Dostám od jinýho. Dostám od jinýho. Nevím, kde je ten druhý, ale. Tady někde pauzu musí být. Já slyším ho. Aaaa! Sto! Mám ho! Bych se posral, ne? Ty kokotné. Tak halo, co mám dělat jako? Tady uprostřed, uprostřed Pleasantu, uprostřed Pleasantu. Dobrý, jdu. Pednul. A tady jsou další. Počkej, kam pedl? Nevím, do píči. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Do. Jsou mu ryc. Pedu taky. Počkej, jsou tam dva čekej, letím. Jsem tu. Nice. A, u mě. Hledám ho, já ho nevidím. Já nevím, kde je ten tvoj. U mě. Sto, kreklej. Dead. Nice. Vole. A, můžu dávat kill check, vole. Píče, máš pet v Pleasantu? Modern. Moderna, jo? Yes. Fully double king, get the fuck out, pussy. Letím mu z dola. Tady dole je. Dead. Ježišmarja, tak je všechno, jo. To bylo předvrt, radši. Já jsem lhal, já už žádný pet nemám. Ty kolo, tady je. Já mám nula, akoby, na celou hru. Bože, jede na tam, vole. Mě střílí, kurva, vole, smažka. Tady někde, vole, z dobu. Z dobu nebo z prikladka, nechci, vole. A vidím. 30. Kamo, on jde na 70. To je píčus, ne? Počkej, popu big, ty magore, jo? Pořádku, jedu nad ně jenom. Dobrý, jdu. Du. On není ten na mě, on má out, dostal jsem do 70. Dererererere, snipe! Healu se, ale chilluj. Ne, druhej. Ty byl pědecku, jsem mu dal, ne? Pičo, vyhle, ten dřív, že jsem za snipe, Kingu. Co tam? Dobrý. Poslední smažka někde. Máš pet? Ne. Kamo, moje klipy jsou lidi jenom snipy. Jako na TikTok. Mám moje. To on je v tý base. On to editná. Bejti ho, to editná, já mu dám headshot. Já hodu. Tak on editná. On bude v kouně, kámo, bacha. Ne, není. Píčo, ale... Počkej. On skočí na boxu, vole. A dám mu noscope. Box! Pickaxe! Ne! Já jsem ničil ty schody. Jo, samozřejmě. No ale tak, halo! Však se podívej na záznam, bráško.